Je podzim, nastal čas zabíjaček, nastal čas sbírání čilůvek, ale nastal i čas výlovu. My jsme dneska s Eliškou na takovém jednom výlovu rybníka byli, přivezli jsme si nějaký ryby, přivezli jsme si nějaký vokouny, kapry, štiku a já bych vám rád ukázal, jak já sám dělám kapra, když ho chci mít jako řízek nebo jako nebo jenom nějaký prostě jak bych to řekl. Ne vyloženě řízek, protože řízek beru, že obalovaný, ale jenom třeba v mouce, pomlinář, spůl na pánvice nebo jakoliv. A toho kapra budu stahovat a filetovat. Takže tohle bych vám dneska rád ukázal, protože za chvilinku se blíží Vánoce. To si budeme povídat, když dneska půjdete někam koupit kapra a budete ho chtít ještě zpracovat, tak za to zpracování na ty filety necháte 100-150 korun. A přitom si myslím, že by to mohl zvládnout úplně každý doma sám. Takže budu to všechno dělat pomalinku, abyste viděli, jak se to dělá. A věřím tomu, že to opravdu každý zvládne. Tak, kapříka máme připravenýho. Máme teda lisce, ty se dneska dělají skoro ve většině případů, jo, takže šupináče dneska už je málo kdy k sehnání. Začnu tím, že si odstraním, i když je to šupináč a budu ho stahovat, tak si odstraním šupiny tady kolem hřbetní ploutve. Jo, normálně takhle strhnu z obou stran. Ještě nedávaj to tak blízko, aby se nezacákala kamera od krve. Jo. Tak, to jsem udělal z toho důvodu, protože potřebuju obříznout tu hřbetní ploutev. Eliško, pojď se tady z té strany, aby to každý viděl. Jo, takhle ji budu potřebovat obříznout. Položím si nůž, tam jsou kosti, které vedu právě po těch kostech. Jo. Tady už jenom naříznu kůžičku takhle, to samé k ocásku. Tak, otočím si rybičku a to samý udělám z druhé strany. Jo, dělám to pomalinku, každý to vidí. Tak, jo, tady mám celý hřbet i z kůží obnažený. Přejdeme k samotnému vykolování. Vrazíme nožíček k řitímu otvoru. Pojedeme. Je třeba si tam na začátku zasunout trošičku palec, aby nám to neklouzalo. Prostředkem, kde jsou břišní ploutve, až k hlavě. Jo? A snažíme se tu špičku nože vést jenom prostě, aby jsme nepoškodili střeva. Takže opravdu jenom lehounce. Tady si můžeme pomoct i prstama. Tak si to otevřít. Jo. Tak. Teď máme otevřenou dutinu břišní. Zalovíme tam takhle rukou a všechno z odsaď vytáhneme. Tak. Všechno jsme vytáhli. Nemáme vnitřnosti. Ty si nechají rozebrat, dušičku vyhodíme. Jo, tady máme mlíčí, který se použije do polívky. Do vánoční, že jo? To si pak uklidíme. Tak, tady máme masíčko, se tomu říká. Je tam žluč. Takže tu odstraníme, tak jako jsme to dělali u těch prasátek. Není třeba se bát, že by se to přetrhlo. Jo. To trošičku klouže, nevadí, tak to můžeme i takhle vzít a takhle krásně se říznout udělat slepicím. Tady je ještě střívko, který se nechá takhle rozebrat, postupně ho vyndavat.
to sívko se vyhodí, protože většinou dneska, když si půjdete koupit vnitřnosti do krámu, tak nemyslím teda do krámu, ale když na Vánoce se prodávají kapře, někdo je tam čistí, jako někomu prostě zbydou vnitřnosti, což teda samozřejmě stává se málo kdy, ale když je prodávají, tak potom je to i s tím střívkem, jo. Takže tady já to takhle odstraním, stáhnu to z toho. Tak, zase opět slepicím. Vyjdeme tady masíčko, jo, který se použije zase do polívky. Tak, to se pak uklidí. Takže máme vykuchanýho kapra. Tak, další postup. Řitní ploutev. Naříznu zase z obou stran, tak jako jsem to dělal u té hřbetní ploutve. Z obou stran. A špičkou nože povolím kůži ocasu. Teď odříznu břišní ploutve. Jo, buď se můžou schovat do polívky, nebo hodit tady do kočkám. Jak kdo chce. Tak, trošičku mi to tady klouže. A mám ten stůl z kopce, což jsem teda nevychytal. Jo, takže mi ryba ujíždí. Tak. Takže mám povolenou kůži zhora, ze spoda. A teď už jenom obříznu kolem hlavy. Zase špičkou nože. Jo, jedeme pomalinku. Tak. Vidíte, Eliško, tady z dvě strany? Tak, se mi budeš mířit, jo? Tady mám připravený to bříško, tu kůžičku naříznu, takhle jenom trošinku. Někdy se stává, že se trhá, to je jako jasný, tomu se nevyhnem. Chytím do kleští tu kůži a palcem to budu takhle sundovat. Jo? Můžu zase popondat kleště, jo? Opatrně sundávám. Jo, teď už to mám takhle povolený, můžeme i zatáhnout za to. A u toho bříška zase povolíme. A strháváme kůžičku. Tak. Jo, to už prostě už se blížíme do konce. Tak, to samý udělám z druhé strany. Zase si obříznu kolem hlavy. Naříznu. A budem dávám, jo? Jo, krásně mám staženo. Jo, není třeba se bát za to zabrat. Tak, a je to pryč. Tak. Teď mám staženýho kapra. A já ho chci filetovat. To znamená, že chci, aby mi zůstalo jenom čistý maso, bez kostí. Takže, já si tady odříznu takhle hlavu. A tady, jak jsem měl tím nožem po té páteři, tak tam teď tentokrát zajedu hloubějiš. To tady dležko takhle, tak se otočím. Tak je tam zajedu hloubějiš. Vidíte, jak jsem na té páteři tady, jo, takhle pocelím a půl se snažím tím nožem jet prostě po té páteři, po těch kostech, abych prostě vyhodil co nejméně masa, jo. Tady na konci už ten nůž vedu skrz naskrz, ale furt mám prostě nůž otočený, když přežiju takhle, abych prostě jel po té kosti, jo.
Jo, vidíte. Jo. Tak. A teď, protože to chci mít bez kostí, bez těch velkých, s těma malýma vám ukážu za chvilku co, tak teď budu obřezávat okolo žeber. Jo, takzvaně filetovat. Krásně tam, jak je ten nůž jde, okolo těch, zase okolo těch žeber. Jo. Můžeme to vzít i takhle. Tak. A už to vlastně mám hotový. Jenom tady jsou ty konce těch žeber. Tak. Mám tady krásný filet z kapra. To znamená, že je úplně bez těch velkých kostí. Ty malinkatý samozřejmě zůstaly. To je jasná věc. Ale když si pak budeme chtít dělat řízky, takhle velký, jak každý chce, a nechceme se vybírat s těma malinkýma kostičkama, protože kapr se smaží a smaží se poměrně dlouho, jo, tak si ty malinkatý kůstky takhle přeřežeme. Takhle si tam je to, ale nedořízneme až dolů, až skrz, protože aby se nám to nerozpadlo. A takhle se to bude. Jo, slyšíte, jak tam praskají ty kostičky? Jo. A takhle tuhle tu, co bylo na té páteři, tam si ty malinkatý kostičky takhle přeřežu. Vždycky jsou tadyhle vidět. Jo. Jsou tam krásně vidět i cítit. Jo. A tím pádem já pak, když pak takhle budu mít řízek nějaký, jo, tak tohleto všechno se mi upraží a můžu to jíst normálně celý, s těma malinkatýma kostičkama, ty normálně rozkoušu, ty byly upražený. Ani nepoznáte, že tam vůbec nějaký kosti byly. Takže tímhle tím způsobem já připravuju kapříka na filety, na smažení, na Vánoce. Takže myslím si, že to každý takhle podle toho zvládne. Dělá jsem to opravdu pomalinku, aby to prostě každý pochopil. Jinak, co se týká těch samotných vnitřností, že jo, tak potom vývar do polívky, tadyhle mi pak i zbyde ta páteř, já to vlastně můžu udělat celý. Jo, teď už to vezmu trošičku rychlejš, než jsem to ukazoval, to poprvně. Jo, zase úplně stejným způsobem. Furt musím prostě jet po té páteři, po té kosti. Jo, zase to konec obříznu. Je třeba samozřejmě mít trošičku ostřejší nůž na tohleto. Tak, mám zase druhý filet. Jo. A jinak tohleto celý se může vzít, rozseknout sekáčem, hodit do polívky, aby ten vývar byl trošičku silnější. Pokud někdo se štítí třeba těch ploutví, tak samozřejmě ty poutve tam dávat nebude. Jo, to se také nechají prostě odstranit. Jo, to prostě není problém vzít, vyhodit, tady odseknout. Takže pro tuhle tu chvíli s kaprem všechno. Hezký den.